Tak nyní přistoupíme zprávy o činnosti kontrolního výboru a poprosím pana Jaroslava Uhlíka. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem tady za kontrolní výbor a pár slov vám řeknu nekonečno za poslední období, to znamená od minulého zasedání do dneška. Slyšeli jsme se celkem 3krát a měli jsme na programu pár kontrol, mezi tím kontrolu, která není dokončena, to znamená zastupitelstva města a rady města. Zřejmě do příštího zasedání bude sepsána. Další kontroly, které jsme dělali, tak tam byly takové nějaké nedohody kolem městského zpravodaje. Kontrola sice proběhla na tom městském zpravodaji, ale jenom z části, protože veškeré informace jsme neměli. Jde o to, že my jsme vlastně konstatovali jen z těch informací, které jsme měli, a dál přišli na jeho spoustu dalších věcí, které se budou řešit postupně a konečná zpráva se bude řešit potom s finančním výborem a na příští zasedání by měla být ukončena. To je jedna. Další kontrola, kterou jsme dělali, byla kontrola nebytové prostory kulturní domy. To znamená, že se jedná, jakým způsobem byly různé akce placení, jako se dělo peněz. Zjištěním bylo zjištěno, že vlastně ceník byl schválen radou města v roce 2009 a to posud se nezměnil, to znamená, že všechny ty prostory jsou pronajímány podle tohoto ceníku. Pro informace pro vás, to znamená, že v roce 2009 se tam inkasovalo za všechny prostory 75 000, v roce 2010 to bylo 80 000 a do dnešního dne, do první čtvrtletí, je tam 45 000. To znamená, že žádný změny se tak nebudou. Dále byla kontrolována přidělování bytů v Lichvaldě. Celou kontrolu prošla celkem dobře až na pana Dufka. Ten si totiž odhlásil byt 2+1 a přihlásil se na byt 1+1, protože tam došlo k nějakým pochybení od slečny Novákové, se to nenapsala a nedala to gradit schválení a vlastně ten byt mu potom přidělila až dodatečně. Ale v podstatě já vím, že tam byly nějaký námetky z řad občanů, ale oni neměli tušení o tom, že už dopředu tam je 7 roku, 3 roky dopředu tu žádost tam měl dáme a ten byt 2+1. To je asi vše z naší činnosti. Děkuji. Takže zahajuji rozpravu k tomuto bodu a já se zeptám, protože 33. na zastupitelstvo města byl vznesen požadavek a chtěla jsem se zeptat, jak pokračuje kontrolní výbor s kontrolou správnosti vyřazení movitého majetku dle usnesení rady. Jestli s tím nějak pracujete tady na tom úkolu, nebo jak to probíhá? Asi takhle. K tomu jsou tam určitě 3 lidi a pracují na tom, zatím nejsou konce. Ještě zasedání to snad budu mít hotový a můžeme tam dát nějaké stanovisko. Takže bychom mohli třeba dát do usnesení, že zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor předložit zprávu o provedené kontrole na zářijovém zastupitelstvu města. Ano. Má někdo ještě něco k tomuto bodu? Takže dávám hlasovat o bodu číslo 5, kde bereme na vědomí zprávu o činnosti kontrolního výboru a rada a zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor předložit zprávu o provedené kontrole na zářijové zastupitelstvo města. Kdo je pro? Děkuji. A nyní dalším bodem jednání je zpráva o činnosti finančního výboru a slovo dávám paní magistře Jankové. Dobrý den.
Dámy a pánové, já bych vás ráda seznámila s činností finančního výboru za poslední čtvrtletí, to znamená za období od 33. do dnešního dne. Finanční výbor se sešel 3krát. V dubnu jsme vzali na vědomí zprávu o hospodaření města a přehled veřejných zakázek za první čtvrtletí 2011. V květnu potom závěrečný účet města, kdy jsme projednali teda zároveň hospodaření služeb města, vzali na vědomí, s tím, že na příštím jednání, to bylo 1.6., jsme žádali účast jednatele společnosti města Rychval k podání nějakých malých doplňujících informací k rozvaze za rok 2010. Potom toho 1.6. pan Skyba s panem místostarostou se teda zúčastnili našeho jednání, dovysvětlili sporné záležitosti, takže na následujícím jednání finančního výboru jsme tedy tuhletu kontrolu vzali na vědomí a doporučili zastupitelstvu schválit. Na květnovém zasedání jsme se zabývali rozpočtovým opatřením číslo 2 a 3. Vzhledem k tomu, že v rozpočtovém opatření číslo 2 se objevila nedořešená otázka refundace mzdy paní magistry Absolonové, členky finančního výboru, proto jsme vzali na vědomí rozpočtové opatření číslo 2 bez doporučení. A přestože jsme v tom květnu rozpočtové opatření číslo 3 doporučili zastupitelstvu, tak v následujícím jednání jsme to vzali zpět, protože šlo zpátky tohle rozpočtové opatření do rady, bylo změněno a my jsme teda 1.6. rozpočtové opatření číslo 3 vzali na vědomí bez doporučení zastupitelstvu schválit. Dále jsme v červnu projednali, nebo vzali na vědomí informaci o vyúčtování topné sezóny, závěrečný účet města za rok 2010 a probíhá v současné době probíhá kontrola financování zpravodaje města Rychval. Je to záležitost, o které tady mluvil už pán Huhlík. Oni prováděli za kontrolní výbor kontrolu, my jsme prováděli za finanční výbor kontrolu a vzhledem k tomu, že by asi bylo dobré to nějak sladit a aby ta zpráva nebyla jedna modrá, druhá zelená, tak my v každém případě zprávu máme hotovou, ale nestihli jsme ji už dopracovat do tohohle zasedání, takže bude předložena v září snad s nějakou korigací tam s panem Hodíkem, jo? Tak, to je asi všechno ke zprávě činnosti finančního výboru za předchozí čtvrtletí. Děkuji. Tak zahajuji rozpravu k tomuto bodu jednání. Pan Kladek. Dámy a pánové, vážení spoluobčané, dovolte mi dotaz na předsedkyni finančního výboru, i když se snažila prostě nějaký důvod uvést, proč při projednávání rozpočtového opatření číslo 2 vzal finanční výbor jenom na vědomí tento návrh a bez jakéhokoliv doporučení prostě nevydal. S tím, že tam se objevila poznámka nedořešení otázky refundace mzdy paní magistry Absolonové. Ptám se, jaký to má přímý vztah k předloženému návrhu rozpočtu, to je první otázka. A druhá otázka je podobná. Rozpočtové opatření číslo 3, které teď je na programu v tomto jednání zastupitelstva, rovněž finanční výbor vzal na vědomí a bez doporučení. To, co nám tady říkala paní Janíková, že tam bylo něco změněno, prosím vás, já si myslím, že pokud se stane nějaká změna, dostal to finanční výbor včas a finanční výbor by měl projednávat s nějakým závěrem. Čili jestliže došlo ke změně, tak prostě projedná materiál znovu a netrváme jenom, že to musí být za měsíc, když se sejde finanční výbor. Takže tato odpověď nebo zdůvodnění předsedkyně finančního výboru mě neuspokojuje. Můžu odpovědět, ano? Takže já bych nejdříve k tomu, že finanční výbor
se má vyjádřit, má zaujmout nějaké stanovisko, nemá schválit. My jsme zaujali stanovisko takové, jaké jsme zaujali, není to moje stanovisko, je to stanovisko celého 5členného finančního výboru, to je jedna věc. Teď bych se vrátila k rozpočtovému opatření číslo 2. Tam šlo o nedořešenou záležitost z refundací. Celou tu, proč jsme teda nedoporučili právě kvůli téhleté záležitosti, no protože považuji to za zbytečnou finanční zátěž. A pan místostarosta se směje, my jsme to probrali společně. Nakonec jsme se dohodli na nějakém řešení. Já to tady nebudu rozmazávat, byla to zdlouhavá záležitost a myslím si, že nenajdu vhodné slovo pro to, jestli to bylo trapné nebo zbytečné nebo legrační. Pokud bude někdo chtít vysvětlím třeba v přestávce. Já myslím, že zbytečné se tady zastavovat nad tím. Pokud jde o rozpočtové opatření číslo 3, nemyslím si, že finanční výbor musí schválit každou investici, kterou navrhne rada. My jsme rozpočtové opatření číslo 3 nedoporučili ke schválení, a to si myslím, že na to má právo každý, s něčím nesouhlasit, a to z jednoho prostého důvodu. Je tam položka, která je docela vysoká a nemyslím teď záležitost bohumínské, protože to je jasné, že k tomu se vyjadřovat s jakýmikoliv pochybnostmi je zbytečné. Chceme všichni Bohumínskou, aby byla, takže tam nejde o tu částku za Bohumínskou, ale ten zbytek, který je financován ze zdrojů z minulých let. Já bych to řekla jenom jednoduše. Dobře se utrácí, když je z čeho, ale z čeho se bude utrácet, až nebude rezerva. Takže máme nárok na to, abychom vyjádřili stanovisko, proto jsme finanční výbor a vůbec si nemyslím, že se nemusí něco schválit na zastupitelstvu, přestože finanční výbor nedoporučí. Takže pan inženýr Sitko. Nepochybně, paní předsedkyně finančního výboru, máte pravdu, že je to vaše výsostná záležitost. Já bych jenom tady chtěl připomenout přítomným, že my o tom, jak chceme všichni Bohumínskou, tady hovoříme už aj dnes dlouho. Předmětem rozpočtového opatření číslo 3 jsou dvě základní věci. Bohumínská nebo kanalizace na Bohumínské za 6,5 milionu korun a okna ve školní družině za 1,8 milionu korun. Školní družina je z tohoto pohledu oken nutnost vyměny, protože to je arijní stav a nelze to provozovat. Jestliže vy tady hovoříte o tom, že doporučujete zastupitelům nenavrhnout, nebo neschválit rozpočtové opatření číslo 3, pak nevím z jakého důvodu, ale podle mě je to naprosto šílený signál vůči těm, kteří tady byli před náma, kteří chtějí udělat Bohumínskou, chtějí udělat školu, protože bez peněz to jednoduše neuděláte. Já nevím, co vás k tomu vedlo, ale podle mého názoru je to šílená myšlenka neschválit peníze na kanalizaci Bohumínské. Takový signál, jestli vyšlete z finančního výboru, tak já věřím, že zastupitelé k tomu zaujmou jiný názor. Z pohledu rozpočtového opatření číslo 2 opravdu skutečně se baví do refundací, kdy tam s váma souhlasím. Já bych jenom upřesnila, my jsme nenapsali, že nedoporučujeme, pane místostarosto. My jsme vzali na vědomí bez doporučení, v tom je podstatný rozdíl.